zjistí, co se stane dnes. Co se stane dnes. Do Indie se mnou jede Sázavský expres. Sázavský expres. Bílou přilbu, bílé šortky mám, na lov tygrů právě pospíchám. Tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Je! Bílé šortky a dvě pušky mám, boj se tygře, až tě nachytám. Já sám se dost a na tygry mám nos, hrůze, strachy, peláší. Bos, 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 o tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Yeah!